Já bych teď otevřel diskuzi, můžeme to brát jako takový kulatý stůl, než kulatého stolu sice, ale jako máme myslím ten formát. Takže pokud máte někdo nějaký příspěvek nebo nějaký dotaz na ty naše řečníky, kteří tady vystupovali, tak prosím. Já bych jenom poprosil, aby to pokračovalo tak, že se každý představíte, řeknete stručně, musíte něco o sobě, a poprosil bych, aby ty příspěvky, vstupy byly skutečně stručné, protože je nás tady víc a musí se na nás dostat. A já myslím, že jako ta kvota na tu, je v tuhle chvíli už vyčerpaná, protože jsem viděl tři zájemce, kteří se přihlásili, takže já jim dám postupně hlas tak, jak se přihlásili v pořadí. Takže prosím. Dobrý den, Ivana Gajdejová. Já bych se ráda zeptala pana Rokuska, já jsem tam jako velmi dobře vnímala, jak máte tu jako ty diagramy výroby, ale nerozumím tomu konceptu, té sdílené výroby jo, a té sdílené akumulace ne, jestli to můžete nějak jako dokreslit, jestli jsou tam ty lidi v těch obcích soběstačných, v tom okamžiku začnou ohřívat vodu, tomu bych asi rozuměla, ale pak nevím, proč se to nemůže týkat třeba všech vašich odběratelů v tom okamžiku, proč si nemůžu a i já, když jsem chci pustit jako bonifikovaný ohřívat. Nebo co je zatím za tou sdílenou akumulací? Tak, za tou sdílenou akumulací je v podstatě to, že předtím, než začneme kupovat drahé baterie a nikam je umístěvat, tak úrovni nad tím zjišťujeme nad matematickými kritama, že energie, když je někde přebytek, tak zároveň ve stejný okamžik je někde nedostat. Když budeme schopni v podstatě převíst tento přebytek na to místo toho nedostatku, tak tím zbytečně nebudeme v místě přebytku investovat do baterií. To znamená, chytrá smart grid, a tak, jak vlastně jsme posílali i řešení na Evropskou unii, v první řadě vyřeší ten fundament. To znamená, obec, která má v tu chvíli přebytek, je schopná vlastně anoncovat, ano, když bude někde potřeba, můžeme to vyrovnávat, tak vlastně sami si představíte, že vlastně klesnou potřeby vlastně celkových jako výrob elektřiny, protože vlastně neustále musíme mít 100% elektřiny, ale můžeme ji sdílet. To je vlastně to samé, jako když budeme zvýšit, všichni se starat jenom o sebe, tak budeme nekonečně věcí, které vlastně 80% svého času nepotřebuje. A v tom je to vlastně... Jo, takže jako by smart grid, to vlastně jako rozumím, ale vy jste... myslel jste smart grid tím tou sdílenou akumulací? V podstatě smart grid je tak strašně široký pojem, že pro mě až děsivý právě v tom pohledu, že Evropská unie zase vytyčí strašně velký balík peněz do technologií, který se utratí, stejně jako se to utratí o spodobu. Já mluvím o svém boileru. Přesně tak, takže ten boiler už dneska existuje. A my vlastně, když ho chytře zapojíme, ale musíme v tu chvíli mít průběhové měření, což vlastně obce si můžou, když mají vnitřní výrobu, si můžou vlastně průběhové měření na vysokém napětí vlastně zřídit, tak v tu chvíli se to projeví do bilance vlastně lidí. Můžu jenom krátkou doplnit otázku, už to realizujete dneska? Dobře. Prosím. Jo, pardon. Já. Oh, dobře. Já jsem to viděl. Myslím, že pan Nělaj. Prosím, povídejte. Já jsem se vás předtím na začátku. No, povídejte, já se nedržujem, čas utíká. Já tady zastupuji dneska Českou větev Světové podnikatelské rady pro udržitelný rozvoj, a proto vítám aspekty, které se s udržitelností energetiky blízko spojují. A vítám i tu možnost hovořit o decentralizované energetice, ne v tom extrému, že nahradí všechno, ale že doplňujícím momentem tam, kde se hodí. A poněvadž jeden z našich programů je spolupráce s asociací a sítí zdravých měst, připravujeme program pro ty obce, které mají zájem a podmínky, předpoklady, nejenom zdrojové, ale i finanční, pro spolupráci zavádění decentralizované energetiky. Chci nabídnout i prostřednictvím naší asociace spolupráci s těmi municipalitami, které tento zájem mají. Máme expertízy a myslím i zahraniční zkušenosti. No, my ještě potom máme ten druhý blok přítelů z praxe, tak se během přestávky, když tak domluvíme, že byste mohl v krátkém příspěvku to potom ještě doplnit v tom druhém bloku.
A, ale teď prosím o předposlední příspěvek. Česká energetická společnost. Já bych chtěl velice se stručně jenom souhlasit tady s panem starostou, protože jako bývalý místostarosta malé obce jsme měli podobné problémy a skutečně ta decentralizace, ale prosím vás rozumná, tak jak to bylo řečeno tady v tom závěru. Jinak musím říct, že jsem byl zhruba 10 roku členem České společnosti pro větrnou energetiku, kde jsme řešili spoustu problémů kolem právě těch individuálních zdrojů. A chtěl bych tedy říct, že jsem pro větrnou energetiku, pro solární energetiku všema deseti, ale v rozumné míře. Nikoliv to řešit tak, jak to tady bylo uváděno, protože třeba tady ty decentralizované sítě, o kterých tady pan Rosulek mluvil, je to perfektní věc, ovšem tady jde o to propot, jednak ta nádrž, kterou tam maloval, tak to je vlastně ta základní energetika. Vůbec nesouhlasím s obchodní nebo finanční politikou velkých energetických společností. Ale bohužel ta velká energetika je základem, který bude plnit tu nádrž a bez ní se teda neobejdeme. Druhá věc, pan Rusulek tam provádí jako těch velice neekonomických náhradních zdrojů, které v určitém okamžiku tam nalou velice drahou energii. Proč si hledat nějaké jiné náhradní zdroje, když například ta neekonomická, jak tady bylo řečeno, to není pravda, je pravda, že je neekonomická. Ten kouř do pověří, ten nám vadí. Ale zaplať pánu teda ty mašiny ještě dokážou velice rychle reagovat na výkony sítí. A jestli bychom to chtěli řešit přenosem mezi jednotlivými decentralizovanými soustavami, musíme mít zase poměrně silnou energetickou síť. Bylo tady řečeno, že teda ta síť je nějakým způsobem budovaná a musím potvrdit, že skutečně v České republice díky teda budování za doby Československé republiky máme velice silnou síť 400 kV, 110 kV, takže jsme schopni přenášet poměrně velké výkony i na velké vzdálenosti. Bohužel, a to bych chtěl říct tady na pana Axela, on tady mluví zas o těch decentralizovaných soustavách v Německu. My jsme nedávno zažili velice nepříjemnou situaci díky právě velkým energetickým místním zdrojům v Německu, protože Německo má velice velký potenciál větrných elektráren na severu u moře, my je bohužel nemáme, ale mají velkou spotřebu na jihu Německa. Ale ty sítě oni vybudovány nemají, takže spousty stovky megawattů těch větrné energie se hnalo přes Polsko, přes naše sítě, zpátky do Německa a my jsme byli krátce před blackoutem, takže dneska jsme nuceni řešit, Já jsem sice 30 roku pracoval v energetice, ale jsem důchodce 10 let, ale pořád teda sleduju, co se tam děje. A ještě řeknu, že naštěstí jsem odešel ze solidního podniku Východočeská energetika, než se teda sloučila s ČEZem, takže na ČEZáky dneska nadávám. Ale tohle to je skutečnost, že někdy jsme teda před blackoutem v České republice, no a co by to způsobilo? No, protože jsme smluvně vázáni se sousedními státy, tak my bychom vlastně díky tomu, že jsme přenášeli německou energii přes naše sítě, způsobili rozpad a my bychom platili pokutu Evropské unii za to, že my jsme teda znemožnili sousedním státům přenášet energie. Takže to je další veliké nebezpečí obecně. No a ještě bych velice krátce se zmínil právě k těm cenám, o kterých tady bylo řečeno, že teda velká energetika je drahá, temelí ne, beru, že je tady určitě nebezpečí. V každém případě jsem proto, aby se omezovaly uhelné zdroje, protože uhlí je nečerpatelné a zadřádí nám ovzduší. Ovšem energii jadernou zatím teda máme poměrně levnou a jim bych to nějak tak srovnal, je to teda z ekonoma vytaženo, že výrobní cena ČEZu průměrná je 97 hajzů za kilowatthodinu, prodejně zhruba ekonomii 90. Zatímco solární energie má zhruba 6 korun výrobní náklady a za 12 korun 25 je vykupovaná, což si myslím, že je poměrně značný rozdíl. Chápu, že ta investice je velice velká, kde sluneční a nebudovětné elektrárny. Měli jsme taky 4 mašiny po 400 kV, stálo to 60 milionů, takže beru, že je to velice drahé.
ale přeci jenom pro mě jako pro občana, jako pro odběratele je docela zarážející. Já mám plně elektrifikovanou domácnost, ročně platím 60 tisíc za odběr elektřiny a 108 tisíce, to znamená 14% je příjem na obnovitelné zdroje. Což se mě trošku uvíří, protože těch 14% nejde do státní kasy, za kterou se postaví silnice, vybuduje se tamhle vodovod a tak dále, něco pro občany, ale jde to do kapes soukromých odběratelů. Tak asi to. Děkuji. Já taky děkuji. Poslední příspěvek tohohle bloku. Já bych se chtěla vyjádřit ke třem referentům. Erstens zu Peter, dem Ingenieur. Prvé k panu Petrovi. Er hat völlig recht, je besser das Lastmanagement, der Ausgleich. A mohu souhlasit s tím, že teda oč lepší je vlastně ten management toho vyrovnávání té potřeby, toho zatížení. Je besser das Lastmanagement funktioniert, desto weniger Speicher brauchen wir. Tím méně potřebujeme ukládat. Und je billiger die erneuerbaren Energien werden. A čím levnější budou obnovitelné energie, desto weniger Speicher brauchen wir. Zase o to méně akumulovat budeme potřebovat akumulovat. Der einfachste und beste Speicher ist der Tauchsieder. Kennen Sie Tauchsieder, wie man mit Elektro Nejlepším vlastně takovým zdrojem té možnosti té akumulace je jakoby ponorný vařič. Ich gehe davon aus, dass die Erneuerbaren so billig werden, dass wir in 10-20 Jahren in Deutschland vielleicht 130% unseres Strombedarfs selbst herstellen. A já vycházím z toho, že obnovitelné energie budou za 10-20 let tak levné, že u nás v Německu budeme moci pokrýt až 130% potřeby energie z těch obnovitelných zdrojů. Nehovořím teda o obchodu, jak se s tím bude obchodovat. Die 100% sind für normale Zeiten in Deutschland. Takže 100% to je teda pro tu běžnou potřebu. Und die 20-30% Überkapazität, die brauchen wir nur während 14 Tagen in Deutschland. A teď tu nadkapacitu, tu nadměrnou kapacitu 20-30%, to budeme v Německu nebo většinou potřebu jenom během krátké doby, třeba během 14 dnů, když se to sečte. Mm-hmm. Rest des Jahres stehen 30% bestimmt. V podstatě jinak pozbytek roku těch 30% tam bude jako ležet ladem, protože tak to bude levné. Protože určitě bude jako levnější tam postavit ještě jeden větrník, než vybudovat baterii. A druhá poznámka tady na pana Vladimíra, starostu. In Deutschland haben wir inzwischen mehrere hundert sehr kleine Gemeinden, die vor allem darunter leiden, dass die jungen Menschen abhauen, die gehen in die Stadt, die wollen nicht mehr zu Hause bleiben. V Německu je spousty obcí a vesnic, které trpí tím, že mladí lidé se stěhují do měst, už nechtějí na té vesnici být. Und diese Gemeinden machen aus der Not eine Tugend, durch einen Vorteil, indem sie zum Energieproduzenten werden. Sie produzieren den 3-4-10-fachen Bedarf des Dorfes selbst an Energie und verkaufen es. A oni se vlastně dělají tady znouzecnost, že produkují 3-4-10-násobek energie, kterou potřebují a prodávají ji. Stichwort auf dem Land hat es Platz. Protože podle hesla jakože na venkově je dost místa. Und die Städte haben das Geld. A města zase mají ty peníze. Und dritte Bemerkung an den Herrn von Wind. A tady třetí poznámka, to je jako kolegovi třetímu, který hovořil. Ich kenne das Problem, dass die tschechischen Kuppelstellen überlastet sind. A já znám ten problém, že vlastně ty české, jako ty přepojovací stanice, nebo ty přes které vede rozvodní stanice, že jsou přetížené.
Wurm ist wie Wasser, wenn es zu viel regnet. Der Wurm sucht sich physikalisch den einfachsten Weg. Protože elektřina je jako voda, z fyzikálního hlediska si hledá tu nejjednodušší cestu. Und deswegen fließt sehr viel nach Tschechien ab, übrigens auch nach Belgien, die wollen das auch nicht haben. A hodně teda plyne do České republiky a do Belgie, ty to taky moc nechtějí Belgičani. Ein Problem, dass wir mit einer dezentralen Struktur überhaupt nicht hätten. Ale to je problém, který kdybychom měli ty decentrální struktury, tak by nenastal. To je právě výhledně decentrální struktury, že na severu je přebytek, na jihu je málo a přenosové cesty nejsou. A proto si hledají přes nás. To jsou fyzikální zákony, ty je změníme. Deswegen soll man den Strom dort erzeugen, wo man ihn braucht. Proto by se měl vyjávit tam, kde ho potřebujeme, a ne na severu. Aby bylo jasné, o čem se bavíme. Protože když mluvíme o decentrální... Když mluvíme o decentrálních zdrojích, tak mluvíme o zdrojích, které vyrábí energii co nejblíže místu spotřeby. Tady Milan Smrš i Axel Berger mluvili několikrát o tom, že zdroje, jako jsou zdroje v Severní moři, nebo jako je Solartek, nejsou decentrální zdroje. A proto jako to, a taky, když se podíváme na to, jaká podpora je omezována, tak podpora takovým zdrojům, jako jsou velké větrné elektrárny v Severním moři, omezována není. Omezována je podpora těch decentrálních zdrojů. Ale decentrální, o tom, jak o tom mluvil kolega Rokůsek, je zcela něco jiného, než jsou velké zdroje, třeba obnovitelné. Ale my se bavíme o decentrálních zdrojích a ne všechny obnovitelné zdroje jsou decentrální. Einen letzten Gedanken bitte, weil über die billige Atomkraft gesprochen hat. Protože se hovořilo tady o tom, že ta atomová energie, ten proud z toho je levný. Wir Deutsche sind ein großes Volk der Versicherer. Und wir sind das am meist überversicherte Fürchterle. My Němci jsme takový, my jsme hrozně rádi, jako úplně připojištění na všechny možný eventuality a jsme národ, který snad má nejvíc pojistek na světě. Unsere Versicherer sind völlig unideologisch, die wollen einfach nur Profit machen, die wollen einfach nur Geld verdienen. Prostě pojistitelé, ty nesledují žádnou ideologii, ty chtějí dosáhnout nějakého zisku. Sie haben ausgerechnet, wie hoch eine Versicherungsprämie sein müsste, wenn man gegen mögliche Personen, Unfälle sich versichern will. A vypočítali teda, jak vysoké by muselo být pojistné, kdyby se někdo chtěl pojistit proti jaderné katastrofě. Es ist in Deutschland eine wichtige Diskussion, weil alles, was gefährlich ist, muss in Deutschland versichert sein. A to je u nás v Německu důležitá diskuse, protože v Německu vše, co je nebezpečné, musí být pojištěno. Ich als Rechtsanwalt habe eine Pflichtversicherung. Jeder Arzt, jeder Starkstromelektriker, jeder, der irgendetwas Gefährliches macht, ist verpflichtet, sich zu versichern. Also berufshaftlich. Já jako advokát nebo elektrikář nebo prostě kdokoliv mají i tu jako pojistku na důsledky z toho svého povolání. Eine ausreichende Prämie für Atomkraft beträgt ungefähr 2 Euro pro Kilowattstunde. Das sind ungefähr 50 Kronen. A takové pojistné by bylo 2 euro na kilowatthodinu. To asi 50 korun na kilowatthodinu. By bylo pojistné prostě pro případ té nehody nějaké. Weil die Politik ideologisch agiert, sagt man, das Volk soll dafür gerade stehen. A protože tady jednáme ideologicky, tak si říká, že ti lidé by si se o to měli postarat nebo si to zaplatit sami. To nemá nic společného s tržním hospodářstvím. Takže já děkuji za tento poslední příklad. My určitě budeme, mít možnost teď si na to reagovat během přestávky.